Ráda bych vám napsala o své přítelkyni Evě, mladé novomanželce. Bydlela se svým manželem u rodičů v hezkém domku v nově upravené bytovce. Manžel, dobrý pracant, vydělával pěkné peníze. Ale Evičce domácí rozpočet stále jaksi nevycházel. A tak hledala rodičovskou výpomoc tu u otce, tu u matky. Jako jedináčkový nikdy nebylo nic odepřeno. Všichni se opravdu velmi dobře snášeli. Evička byla pilná, pěkná, ovšem maličko rozmazlená. Takže vyluxováno, prach zlikvidovaný, v okno umytý, nádobí dokonce ve dvojí vodě. No, všecko uklizeno a nic nerozbito. Evičko, tak co teďka? 36,8. Chřipka je v tahu. No sláva. Teď pojď hezky ke mně. Musím ti povědět nesmírně důležitou novinu. V tom pěkném domečku panovala láska. Všechno tam bylo v pořádku, až na ten stálý přísun peněz od rodičů. Jenda, manžel Evy, byl sice ostře proti tomu, ale Eva měla své osvědčené ženské metody. Takhle krásně, to snad ještě nikdy nikdo nikomu neřekl. Něco se ti tam pálí. Pálí? Sobotní kachna. Za 60 korun. Ježišmarja. Holka. Kluk. Dvojčata? Ne, znova. Holka. Kluk. Trojčata. A... Holka. Dala jsem do ní jablko. To vezme pachuť. Hele, neníč tu kytičku. Stojí peníze. No promiň, ale čtyřčata to si moc troufám, viď? Ne? Začínat se má vždycky s málem. Víš, co stojí dneska dítě? Sám už jste říkala jedna paní, že to vyjde jako nová škodovka. No jo, no dobře. Jenomže na škodovku nebereš rodinný přídavky, taky nemusíš na dítě každý týden kupovat nový stěrače, který je kdo ukrad, jo? No, táta nám bude muset přidat, až mu to řeknu. Ten bude rád. Evičko, prosím tě, nekaž mi tak hezký den, jo? Je to můj táta nebo tvůj? Evi, podívej se. Bydlíme tady u nich zadarmo, ne? Elektriku za nás platí, plyn za nás platí, dokonce i tady ten telefon. Tak telefon ne. Telefon je jejich. My máme jenom přípojku. Jeníku, já ti viděla telefon. Růžovej, na tlačítka a má paměť. Na co ty potřebuješ telefon s pamětí, co? Sem se ti přece vejdou ty dvě kamarádky, ne? To se změní. Lékárna, dětská poradna, zapále do školky. Moc by nám tady slušel. Jeníčku. Jeníčku, jeníčku, no tak. Máš ho mít, podívej. Tu máš. Ne. To je na kočárek. Na postýlku, na hračky. A natočenej salám, až tady budeš sám a já budu v poradnici. No počkej, tak chceš ten telefon nebo ne? Jo. Ale od našich. Bude to přece taky jejich potomek, ne? Táta si celý život přeje kluka. Bude to kluk, viď? No, jo, kdo pak ví? Jsem přeci taky říkal, že tentokrát to bude ve sportce první pořadí. No. Viděla jste, jak to dopadlo, no, ne? No, vidíš, ne. Tak já jdu za mámou. Máma to musí vědět první. Evi, ale jenom vědět, jo? Žádný koruny, vážně. Pamatuj si, že já beru o 200 víc než táta. Jo, jenom že piješ Plzeň a on desítku. Evičko,
Nás bylo doma 5 kluků a žádný z nás nikdy nemohl... Jo, protože vás bylo 5. Povídám, že žádný z nás nemohl nikdy od rodičů nic dostat. My přece máme dost, ne? To se nestydíš? Proč? Našim to dělá radost, oni rádi dávají. Táta se vždycky rozzáří, když mi podstrčí tu svoji obálku. A proč chceš jít teďka k mámě? Je to moje máma nebo tvoje máma, miláčku? To jsi ty, Evo? Já, mami. Táta je doma? Ne. Před barákem brigádničí. Co pak? Nic. Na stole jsou bombóny, vem si. Moc dobrý. Něco novýho? Jeník spálil kachnu. Za 60 korun. Jeník. Málem. Kdyby ten mě neměl. Nemáš doma nějaký kyselý rybičky? Mám. Mám. Nemám, už jsem je snědla. Ale mám tam možná kyselý okurky. Počkej. No jo. Jsou tu jejich sice jenom pár. A jsou vynikající maďarský. Teď jsem váčáčku. Okurky dělají vynikající. Mě to povídej. No. Jaký? Dám křen. A ještě něco. Feferonky. Kopr. Maďaři vždycky byli vynikající na okurky. Němci na kyselý rybičky a Bulháři na nakládanou zeleninu. Sám jste dostali včera rakouskou čokoládu. Koupila jsem 3. Kokosovou, nougátovou a mandlovou. To je poslední, na půl, jo? To je půlka, jo? Promiň. Já myslela, že mi ucukne. Jsem ti nikdy neucukla. Na dně zbylo pár papriček. Co to pleteš? Kabátek pro Pepíčka. Pro jakýho Pepíčka? No tak pro Jarmilku. Pro jakou Jarmilku? Pro naši Jarmilku. No už nebudeš jedináček. Já jsem vám to chtěla říct až v sobotu, až přijdete na oběd, aby to bylo takový slavnostnější, ale... Bude krůta, přijdete? Ne. My jdeme s Jeníkem do Prahy kupovat kočárek. Ale Evi, nepláč. To jablíčko se ti docela povedlo. Já udělám guláš, jo? Ale já nepláču kvůli kachně. Ale máma bude mít dítě. Představ si to v jejím věku. Chápeš to? No co? Jaký pak v jejím věku? Jednou budeš ráda, že jsi po ní. No vážně. Holčičko, ty budeš totiž po mamince. Já to vím. Hnedka, jak jsem tvou mámu poprvé viděl, hnedka jsem si říkal, jak je to prýma, že si beru zrovna její dceru. Nelžeš? Já nikdy. Jo. Před svatbou si mě tvrdil, že mě budeš nosit na rukou. A nikdy si mě nenes. To jsem říkal? Jo. To, že jsem říkal, tak jo. Pojď. Ale pojď. Jo, vajs, jo, už moje páteř.
a trrrr. Hezký, ne? Není to dobrý, co? No je. Máte cítě. Jenomže. Si... A pojď do postýle, já rovnou jdem do... Jenomže. Co jenomže? Já už teď nebudu sama. A naše nám přestanou dávat obálky. Evi, jestli ještě jednou něco řekneš o penězích, já tě ho skutečně hodím rovnou na zem. Řekla jsem něco o penězích. No, to jsem rád. My teď vlastně budeme chudší. Takže máš vlastně pravdu, my budeme taková typická chudá rodina. Budeme mít akorát jeden malej barevný televizor, jednu malou chaloupku na Šumavě, malou jachtičku na Slapech, malý uzený salátko ve Špajzu. To je na sebe vraždu, holčičko, ne? To je legrace, co? To je hrůza. Co je hrůza? Co? No, že naše dítě bude mít o poschodění stejně starýho strejdu. Nebo tetu. Ve škole od sebe budou opisovat. To je jejich. Mohli pár týdnů počkat. Mohli jsme mít ten růžový telefon. A kdy to vlastně máma čeká? Jako my. Jak jsme byli s našima letos na jaře na horách. A jak tam vítr strhal vedení. A jak nehrála televize. A jak mi z toho minerálky přivezli víno, co? Nech toho. To je vážná věc, rodičovství. Rodičovství, ano. Holčičko, z tebe se pomalu začíná stávat žena. Je naše. Haló. Jo, ahoj. Ano. To je tvoje táta. Řekni mu, že na mě jde chřipka. Já už ho nechci vidět. Tak, maminko Pátková, všechno je v nejlepším pořádku. Kouříte? Výjimečně. Kolik, no? Jednu denně. No vidíte, z toho přece nemůžete mít žádný požitek, vidíte. Víte co, tak i tu jednu vynecháme, ano. A místo ní si vždycky dáme bonbonek, prosím, poslušte si. Děkuju. Sestří, dejte mamince Pátkové to naše poučné čtení. Prosím. Tak, a za měsíc se u nás zase ukáže. Další, ano. Prosím. Ano, dobrý den. Dobrý den. Prosím. Tak to je maminka Lebedová. Aha. Vy jste sousedky? My jsme příbuzné. Aha. Sestřičky? Jo, tak. Tak jestli umím dobře počítat, tak letos budete mít opravdu veselé Vánoce, prosím. Už se na ně těším. Naschledanou. Zapomněla jste si tady peněženku. Děkuju, prosím. Tam stejně nic není. A chceš počít? Jeníku, napad mám první sníh? Ale je, to nám zase sůl začne žrát trabanta. Poslouchej, kluci na dílně mi udělali ke kočárku lyže. Nechceš taky jedny? To je fantastická věc. No, proč ne? Já si rád koupím. Ale prosím tě, o tom nebudeme mluvit. No, to budeme mluvit. Pozor. Vy jste nás s Evičkou moc rozmazlovali. Prosím tě, jaký rozmazlování? No, co ty obálky? Já jsem to spočítal, za celý rok to dělá skoro 10 000. No, ale podívej se, já jsem celý život dřel jako mezek. Koníčky žádný nemám. Na ženský jsem... Nejsem. No, tak co s penězma? Co? Užít si, vyjet si někam do přácině. Podívej se, Jeníku. Já mám dceru. Mám vás dva. Dopřávám. Mám, dopřávám sobě. Já jsem šťastný. Počkej, až budeš tak starý jako já. Ty jsi to dokázal zrovna, jak jsi starý. Tvoj... Jestli budeš mít syna, já ti říkám, že... Jeníku... Ale nech toho, radši toho. Dobře, necháme toho, zatím nemáme nic.
Já bych jenom rád věděl, kdy se ten můj jedináček konečně vyléčí z toho rozmazlování. Co je to? Dostal jsem 500 za zlepšovák. Sakra. To ti toho moc nedali. Bylo nás na něj 6. Jo to. No co s tím? Jde to Evě. Ale jako, že jí to dáváš ty. Já chci vědět, jestli veme. No co když veme? Já myslím, že neveme. Člověče, ty vychováváš mou dceru jako vlčáka. Vem si, pust, sedni, co? Jo, kdyby se tak dala. Já už jsem zkoušel všecko možný. Všecky svoje teorie jsem vyzkoušel. Není to vůbec nic platný. Tak mě prosím tě pomoct. No, tak dobře, ty Einsteine. Ale ne, podívejme se, svatý muž za dveřmi. Prosím, vlejte dál. Pomalu. No, pojďte taky. Venku je kluzko, tak jsem pomohl tady vaši paní s nákupem. Dobrý den. Tak. A já to nesu tým mojej panince. Čím pak se vám odděčíme? Ty by byla borovička. Borovička. Borovička, to zařídím, to hnedka zařídím. Ženský, prosím vás, tak to bejt. Ale děkuju. Proč se s tím taháte? Máme všeho dost už. Jo, jo, jo. Už brzo tady budete sami a to budete koukat, jak je toho málo. Se to nese. Na vaše zdraví. Na vaše zdraví. Ke špajzu, dobře. Ta píše. No a když jsme tady, tak nepotřebujete nadělit? Až příští rok. Příští rok. To vás opravdu uvítáme. Přijdete vážně? Jo, já se to hned poznamenám. Tak to bude pan... Lebeda. Pan Lebeda. A já jsem Pátek. Pátek. Lebeda, já udělám kafe. Ne, mladá paní, my máme strašný fofr. Máme strašný fofr, že jo? Jo, já to Evičce zanesu. Naschledanou. Naschledanou. Naschledanou za rok a budete si to přát s andělem? Já s andělem. Já bez anděla, ale s čertem. Aha, děkuji, Fredě. Ne, s jiným čertem. Naschledanou. Vzala. Já jsem někde musel udělat nějakou chybu. Ale ne, Jendo. To spíš já. Od 6 let jsem jí dával karameličky, maminka šatičky, babička čokoládičku, dědeček zase hratičky. No, navykla si brát, my jsme si navykli dávat. Představte si. Eva dala malýmu bráškovi dárek, prej první splátka za všecko, hele. Ale nemám vám o tom říkat. Tak proč nám to říkáš? Přece si to nemůžu nechat. Já jsem to vzala jen proto, abych jí udělala radost, protože kluci, ona mi udělala strašnou radost. Holka moje zlatá. Je dobrá teda, ale moc dobrá. No, tak ber, na co čeká? Uvidíš, jak taková 500 dvěma osalemněným chlapům přijde o. Tam je 700. Co? Jak to? Ukaž. Nevážně 7, ale. No. Ne, je moc dobrá. Holka moje zlatá, holka moje zlatá. Vidíš, jak jsi na tom zlepšováku vlastně vydělal, ty? Mámo! Pěta. Ano! Prosím. Co pak? Sedni si. Pomalu. Dej si zhluboka. Evičko. Pan doktor říkal až pod stromeček. No. Hodnej. No. Počkej. Počkej. Počkej.
Je cykl 80, 53 cm. Já vám moc děkuju, opravdu vám moc krát děkuju. Veselý, jaký ves? Ne, veselý Vánoce, tak ano, děkuju, nasledám, tak máme kluka. No, cíká 80, 53 cm. Kluka! Kluka! Pane, Komu se vlastně narodil? Již to jsem se zapomněl zeptat, ale... Jendo! Ne, počkej! Nech to bejt! Nech to! Celé! Hlavně, že máme kluka! Jo! Čtyřkilovýho, víš? Čtyřkilovýho, 53! Takhle dlouhýho! Dlouhýho! Je! Hoď se napít! Jedniku! Tak! Ať je! Ať je! Ježíšek! A soudruh primé! Ať soudruh primářní soudruh! Oba dva! Počkej! Hoďkej jendo! A tady ho? Co je to zas? To je premiér pro prvního v cíli a pro jeho parťák. No, pane, pak volej, kurva! Máme kurva!